Doufám, že to bude vidět. Ticho! To je spíš tu té strany. Jsme přišli tak, ty vole, Michal. Já jsem to tušil, no. Ty jsi to tušil, kdybych tě nezavolal, tak nic netušíš. No, když jsme tam zůstali chvilku. No, to jo, do rána. Já to třeba na Facebooku, ale No tak dej. vy to do toho mluvíte. Ty vole, co to je? A jestli tady někde poblíž k nám to střelí, tak budeme všichni sestraní. To přesně tak. V takovém dešťu jsem jel z Brna až sem skoro. Jo? Tak takovém... Ty vole, zdroj. Ty pido. V takém dešťu a... Takém dešťu a bože jsem jel z Brna. Já jsem blázen. Tak tě nejsi. Bojíš se? Jo. Z toho. Ale. No, protože je rublo. To je úplně že tma. A špagat je malý pěkný teda. No, to je příval vody. Ty vole, to nás bude zvedat.